Tak, jsme tady. V naší nové práci. Co má kurva znamenat tady toto? Však je to tady rozbité. Můj první den v práci. A kde je nějaké nádobí? Nádherný blender, už jsme v mínusu 250 centů nebo čeho. Když se ta sračka pouští na zem, kurva, já jsem to nechtěl zapnout, nemám ještě co mixovat. Ježišmarja, to tam zapadlo. Koupíme Big Pot. Odložím. Nechtěl jsem 2. Vysvětli mě, co to je toto za kuchyň. Co to je za kvartýr, když tady máš všechno kupovat svoje. Já si budu stěžovat. Salzburg koupím, to je vole levné, to není toto problém. No zase mě to zapadlo tam už to nezvihnu. Black pepper, sunflower oil. Kurva. Tak, máme tady první 2 objednávky. Baked trout a salmon steak. Náhodou se mi tady jeden baked trout povaluje po zemi. Položím zde. Kde mám černý pepper? 5 gramů. Není problém. Tymián. Ne? Málo? Chceš víc? Tak tady máš 2 porci píčo. Nazdar. Put into upper oven. Co je upper oven? Zalez tam, kurva. Ježišmarja, se to vyklopilo celé s tím tymiánem. Zapadni tam a běž se vařit. A i s tímto! Tak. Stačí? Je tam. Akorát mimo. Na kolik kůzků? Na 4 kůzky? Tak pojď. 1 kůsek, 2, 3. Už je to, že? To stačí takto. Ale vole, máte tady nějakou chňapku. Kurva, pálí! Pálí! Do piče! Zaď to, pálí to! Moc to pálí, nemůžu na to šahat. Já tady budu takto s tím, vole, ovývat, třeba se to, vole, trošku uklidní. Počkej, vole, mám nápad. Naber! Nechce se nabrat prostě, tady to je pás vedle pasti, kámo. Tak. Položím, hlavně nepadej ty, jsi úplný kokot. Tady do piče. Polož tam toho zmrda. Tak. Tady je talíř. Tady je ta sračka. Vyklop to tam, kámo. Úplně na piču. Skoro. Horse. Netrup, kurva. Ty debil. Jo, ještě ty 4 lemonky to chce. Uhni. Číslo 1. Lemonek číslo 2. Tak, podává se. Nádhera. Moje pochutina.